Dobrý den, vítám všechny u dnešního streamu. Dnešním hostem je doktor Petr Smejkal, což je hlavní epidemiolog Institutu klinické a experimentální medicíny. Prosím vás, řekněte nám něco o sobě, kdo jste, kde pracujete a proč jste vy zrovna expert, který, nebo člověk, který má něco co říct k tomuhle tomu problému. Dobrý den všem, já se jmenuji Petr Smejkal, jsem teda lékař působící na pozici epidemiologa IKEMu, Institutu klinické a experimentální medicíny. Já mám atestaci z interního lékařství, infekce a kurz teda z nemocniční epidemiologie. Takže jsem v podstatě klinik, to znamená lékař, který léčí lidi převážně. Teď se teda rok věnuju v podstatě jenom covidu, takže lidi léčím stále. Prostě chodím na Bulovku, mám služby na Bulovce, na JIPu, takže mám zkušenost samozřejmě i s těmi pacienty. A pak mám zkušenost s tím, jak bránit epidemiím na úrovni nemocnic, aby se epidemie nedostala do nemocnic. Myslím, že proto pak přednáším na lékařské fakultě, první lékařské fakultě Univerzity Karlovy. A vlastně moje praxe byla 15 let života, já jsem žil ve Spojených státech a dělal jsem tam internu, nebo pořád tam jezdím internu a infekci. Já bych se za experta nepovažoval takovýho, ale v tomhle malém dvorečku českém bohužel nás těch, kteří jako děláme infekci a epidemiologii, moc není. Takže jsem takový jako jednovoký mezi slepejma občas. Ale oni jsou tady občas i dvojvoký a docela vidící, ale ty zas mají problém, mají různé jiné problémy a konflikty zájmů a střety zájmů, takže jim pak lidé zase proto nevěří, takže to se asi k tomu dostaneme. Ta situace jako v té české epidemiologii není úplně růžová, protože možná posluchači slyšeli jméno profesora Rašky, to byl takový významný, vlastně nejvýznamnější český epidemiolog, který se podílel celosvětově na eradikaci pravých neštovic v 70. letech, byl oceněn, pak byl komunisty vyhozen z toho ústavu a poté, co se po sametové revoluci vlastně tenhle obor se trošku rozpadl, protože on plnil funkci v komunismu takového spíš represivního aparátu, který nutil lidi, aby se očkovali a prostě honil hygienu a epidemiologii, honil ale jako lidi, aby já nevím, se nechali očkovat, ale ty funkce, který měl, neplnil jako do velké míry. Epidemiologie, ještě abych upozornil posluchače, není jenom epidemiologie infekčních chorob, ona je také epidemiologie nádorů, epidemiologie kardiovaskulárních onemocnění a tak dále. Čili epidemie infekčních onemocnění je pouze část a proto já jako teda infektolog, především klinik, o tom něco vím, o těch mikroorganismech a tak. No. Zastavím vás, chci se zeptat, jaký vztah má teda IKEM, ten Institut klinické a experimentální medicíny, momentálně s vládou, jak vy s ní spolupracujete a snažíte se vyřešit současnou krizi? My jsme příspěvkovou organizací Ministerstva zdravotnictví, to znamená podléháme Ministerstvu zdravotnictví. Jsme specializovaná nemocnice, dělíme se na diabetický centrum, kardiologie a kardiochirurgie a třetí je transplant centrum, což je to vlastně, kde já působím, nebo na což mě teda vzali do IKEMu, protože těch infekcí si dovedete představit, že u těch osob, kteří mají transplant, nebo kteří jsou po transplantaci, je hodně a někdo to musí jako řešit. Za prvý prevenci, která je vždycky lepší, a za druhý i tu léčbu. Jo, jinak my nějakou speciální pozici nemáme, já asi doufám, že tomu IKEMu dělám jako aspoň docela dobrý jméno, že se k tomu vyjadřuju k té epidemii, ale to je především proto, že jako mám pocit, že ta vláda špatně komunikuje a že když už teda se mě zeptají média na něco, tak aspoň se to snažím vysvětlit i to, co třeba oni dělají a neumí vysvětlit. My nemáme žádný speciální vztah jako k infekcím a k vládě. My jsme prostě známá instituce snad s dobrým renomé, kde se dělají specializované výkony. Já sám jsem členem hlavní epidemiologické komise Ministerstva zdravotnictví, kam jsem byl jmenován, ale v podstatě na doporučení, ale ta komise se ještě nesešla, budete se divit. Vlastně tu epidemii na ministerstvu řídí takzvané pracovní skupiny, laboratorní, klinická a tak dále, v těch já nepůsobím. Já mám totiž dost pochyby o těch lidech, kteří tam působí.
A samozřejmě Dostlín mě tam nechce, Dostlín mě tam chce, takže já se tam jako postupně dostávám a myslím, že jako s těmi ministry, které v tu epidemii řídí, tak se to dále, stále víc daří, protože se mi zdá, že se jako také posunují. Nicméně, bohužel tohle je Na to bych možná i rád navázal. No. V současné situaci vystřídali jsme za tuhle krizi tři ministry. Jak hodnotíte poslední změnu? No, takhle vám to řeknu. Já si velmi vážím profesora Primuly, který jako rozhodně nebejt jeho, tak bych řekl, že ta první vlna jako zvládnutá nebyla. Nicméně jsem měl výhrady k tomu, že on byl zrovna jmenován ministrem. Já myslím, že my nedovedeme oddělit tu politickou část od té odborné. Vemte si, že ve Spojených státech mají CDC, Center for Disease Control, což je vlastně odborná instituce, která jaksi té vládě dává doporučení a ta vláda si je pak buď bere, nebo mění, nebo a veřejně říká, co z těch doporučení akceptuje, co ne. Jo, příklad prostě Fauci Trump, nebo Fauci Biden, protože doufám, že ten Fauci zůstane. V Německu mají Kochův institut, v jehož čele je doktor Drosten, nebo který tam působí, dělá ty infekce, to zase doporučí vládě a my tohleto nemáme. My máme státní zdravotní ústav, který je ovšem rozpadající se institucí, která by potřebovala nakopnout a vlastně jako z ní udělat ten Kochův ústav nebo Center for Disease Control. O to se já budu celý příští rok snažit, nebo chci, aby to tak bylo, protože se ukázalo, že my tu instituci nemáme. Takže potom, abych se vrátil na začátek, je jaksi ta instituce toho hlavního odborníka kumulována s ministerstvem, což se stalo v osobě Romana Primuly. A to nebylo dobře, protože bohužel Roman Primula, jak je teda dobrý odborník, tak má podivnou minulost a jako v té politice má spoustu střetů zájmů, který tomu vadili. Čili já jsem to uvítal, tu změnu, jako, že to dělá doktor Blatný. On je hematolog, takže odborník v infekcích není, ale rozhodně aspoň je vidět, že teda si nechává radit od odborníků. Ty jsou ale nicméně stále schováni jako v těch pracovních skupinách a jak říkám, o polovině z nich nemám valný mínění, takže se tam hádají a je to vidět. Jo. Ale tu změnu vítám dobře, protože já myslím, že je velmi dobré v civilizované zemi striktně oddělit tu politickou část, to znamená to ministerstvo, který se hádá s jinýma ministerstvama a něco doporučuje, a tu část odbornou, kde by měla být diskuze a ta diskuze by pak měla vyústit v jasné doporučení, veřejné doporučení vládě. Takhle se to třeba dělá ve Švédsku, takhle se to dělá v Německu nebo v zemích, od nich bychom si měli vzít příklad. Takže já to vnímám dobře, tu změnu ministra v tomhle ohledu. Taky jsem rád, že ten Primula do toho pořád mluví, i když prostě odborně, doufám, a jenom, ale jak říkám, no pak jsou tam, teď já nevím, jestli jste zaznamenali, zase byla velká diskuze okolo pana docenta Hajducha, což je šéf té laboratorní skupiny, protože já se dost mediálně teda angažuju v tom testování, jo, v tom, aby prostě se hodně testovalo antigenními testy, to mně připadá strašně důležitý v tuhle chvíli. Já třeba chci teďka v IKEMu, aby, a samozřejmě to si dovedete představit, jak mě jako některý lidi milujou, aby třeba před vánočníma večírkama se lidi nechali otestovat. Asi prostě ty antigenní testy jsou na tohle to dobrý. Jsou placený ovšem. Myslíte, že to je správně, nebo by vláda měla... Já ještě dokončím, jo. A ta třeba změna, kterou jste možná zaznamenali, ten docent Hajduch, že rezignoval, že na ní byly politický tlaky, no to úplně moc pravda není, protože on byl člověk, který prostě on vyrábí, že jo, ty PCR testy, je v tom jako finančně zainteresován, tak jako jeho doporučení potom můžou být zpochybněna. To je úplně běžný všude ve světě, že ty odborníci zároveň jako jaksi sdělí svoje možné potenciální konflikty zájmu. Jo, mám firmu na tohle a tak dále. To se tady nestalo ani v osobě Primuly, ani v osobě docenta Hajducha a stále se to neděje. Prostě spousta českých expertů má nějaký prostě potenciální, říkám, konflikty zájmu a jedinou prevencí, když to řeknu tak, jako z infekce tomu, aby lidi věřili, prevencí jako ztráty důvěry je všechno tohle zveřejnit. To se tady prostě neděje. Tak a teďka, to jsem dokončil, teďka k vašemu dotazu. Když se kouknu na statistiky, tak když se kouknu na provedené testy na milion obyvatel, tak jsme 48. ve světě. Zaprvé bych se chtěl zeptat, jestli hádám, že to asi není úplně ideální statistika. No to není, to ještě mi teda řekněte, který země
jsou před náma, tam bude třeba Maroko, ne, nebo já nevím. No, je jich spoustu, bohužel. No, je, jasně. Každopádně, ovšem, testy jsou placený většinou, pokud nejsou od lékaře daný, a nebo pokud nejsou například pro pedagogy. Myslíte si, že by vláda měla zajišťovat tyhle ty testy antigenní například zdarma? Aby rozhodně se lidi testovali? Rozhodně. Dokonce jsou země, budete se divit, kde vám i zaplatí, když si necháte udělat ten test. Jo? To mi říkal kolega Levinsky, já to nevím přesně, ale René Levinsky je taky jeden z těch, který docela hezky o tom epidemii mluví, to je matematik, a on mi říkal, že Británii snad dokonce vám za to dají peníze, když si ten. Čili ano, musíte ty lidi motivovat, aby se nechali otestovat. Že? Musíte je motivovat i k tomu, aby zvládli tu karanténu, aby prostě třeba ne, jako by jim kompenzovali mzdu za tu dobu. Což jsem zachytil, že už u nás taky o tom uvažují. Ale my jsme prostě pořád jako pozadu v tomhle tom. A jasně, jako když to řeknu obecně, asi možná jste se na to taky chtěli zeptat, a my všichni už to jako chápou, já myslím, že snad už to probáváme, všichni chápem, že jako způsob, jak se s tou epidemií vypořádat, jo, byla hezká taková práce, která se jmenovala Kladivo a tanec, tak to kladivo je ten lockdown, to dovede každý stát jako zavřít ekonomiku, že jo, to je prostě a zakázat jako snížit mobilitu obyvatel tím, že prostě zavře obchody a tak dále. A tím ten stát ale strašně ekonomicky trpí. Takže daleko lepší způsob, jak tou epidemii projít, je testovat, trasovat a rychle karanténizovat a izolovat ty nakažené a ty jejich kontakty. Jo? Izolace je nakažená a nakažený a karanténa je ten kontakt. Jaký by byl pro vás ideální počet testů za den? Já vám to řeknu, neřeknu... Nebo ne ideální, uspokojící. Ano, uspokojící počet testů za den je takový, který, když se podívám na procentuální počet záchytů pozitivních, tak ten by měl být 5%. Momentálně kolem 20%, pokud se neplatí. Přesně tak. Tak to je špatně. No. Takže asi 4x víc, když to tak vemu, jo? Kdybychom asi měli testovat. No. Máme na to kapacity? Prosím? Máme na to kapacity? Máme PCR kapacity docela už dobrý, to zase jako abych jenom nehanil díky docentu Hajduchovi a té skupině, než rezignoval, tak on se zasazoval hlavně o ty PCR testy. To se tady jako za to jaro a léto nějak vybudovala ta kapacita. Na jaře jsme měli problém, protože to dělali, nám to třeba dělal Ústav makromolekulární genetiky, který máme vedle IKEMu, prostě i univerzitní instituce to dělali. Tak se to vybudovalo, teď máme tu systém páteřních testovacích míst, ale tam lidé zase nechodí. Jo? To, co já slyším, že ani na ty PCR testy, ty kapacity jsou nevyužitý. Jsou testovací místa a nikdo tam nejde. Jo? Protože lidé jaksi nevidí smysl toho se testovat a radši se prostě zavřou doma. Druhá věc, která strašně uškodila, je, že ty pseudoexperti tady pořád, dokonce i z našich řad infektologů, prostě jeden náš profesor nejmenovaný, pořád tvrdili, že stačí, že budeme testovat ty příznakové lidi. To znamená, kdokoliv začne kýchat, kašlat, dusit se, tak toho otestujeme. Ani ty vlastně myslím, že všichni nejsou otestovaní, ale to nestačí, protože ta infekce je zvláštní tím, že se přenáší ten virus bezpříznakovými osobami. 2 dny předtím, než vám naskočí příznaky, tak už jste infekční. A já mám ve svém okolí spoustu lidí, a možná i vy, kteří prostě nakazili jako takzvaný ty super přenašeči, nakazili hordu lidí a vůbec jim nic nebylo. Čili tyhle ty musíte testovat taky, nejlépe těmi antigenními testy, které vás ty infekční zachytí. Jako takhle, nejlépe těmi PCR, ty jsou samozřejmě nejpřesnější, ale jsou drahý. Ty antigenní jsou levný a na to prostě by jsme měli mít. Jo. I ty firmy by měly vlastně ty zaměstnance testovat. Myslím, že Škodovka to dělá těmi antigenními testy. Těmi kvalitními antigenními testy. Ono také bohužel v této republice, to je další, co ta krize ukázala, že nám tady chybí jaksi kontrola, aby se sem vůbec dostali jenom ty kvalitní testy, takže tady pobíhá spousta nekvalitních testů. A lidé pak samozřejmě vidí, že v tímhle tím antigenním testem nekvalitním jsou otestováni, jako řekne se, že jsou negativní a oni pak jsou pozitivní. Takže tím strašně uškodíte. Ale to by zase ten stát mohl pohlídat, že jo? Tak jako... Jinak máme tady první dotaz, jestli jste si sám prošel onemocněním COVID-19. Já zatím ne. Přítelkyně ano. A zrovna v tu chvíli jsem byla mimo a zatím nemám. Prošel jsem testem už asi 15x, o to přijádně 10x a zatím COVID nemám.
musím zaklepat, no. A přitom jsem vlastně jako v kontaktu, v přímém kontaktu s pacientama a ale řekl bych, že to je tím, že když jste v přímém kontaktu s pacientama, tak se prostě oblečete a ono opravdu to chrání dobře. A jakkoliv jsem teda jako celkem bohem jako životem, tak teď opravdu jako nedělám nic, čím bych jako se mohl nakazit, protože myslím na to, že bych mohl hlavně jako nakazit své pacienty a to tak nechci. Takže, zeptám se vás. Takže zatím ne. Chci se zeptat, no. Jsme nejhorší na světě? Když se koukám na statistiky, počet nakažených na milion obyvatel, tak jsme šestý nejhorší na světě v tomhle tom, ale všechny státy nám mají pod milion obyvatel. Myslíte, že jsou země, nebo že jsou země, která to zvládly nějakým způsobem hůř než my? I když tomu tyhle ty obecné statistiky nenaznačujou? Určitě. Tak jako, já bych to spíš zase, to účtování proveďme, až bude vakcína. Myslím, že ještě trošku brzo, protože ještě nás třeba čeká nějaká třetí vlnka. A tu můžeme zase třeba zvládnout, když budeme testovat, ale zatím se to nezdá. Takže nevím, ale třeba tu první vlnu jsme zvládli dobře, že jo, když to rozdělím na ty vlny. Tu první vlnu jako opravdu nezvládla Velká Británie, nezvládli jí spousta států, Spojených států amerických, protože já ty státy rád rozděluju, to není jeden monolit. Nezvládlo jí Španělsko, nezvládla jí Itálie. Já, když se to veme jako celkově, tak my jsme rozhodně tu druhou vlnu jako mohli zvládnout lépe, moc jsme ji nezvládli, ale jako já bych počkal s tím, jak to dáme, protože ono zase se na to dá koukat z různých úhlů, takže každé jakkoliv hodnocení je dost zavádějící. Takže nedá se to říct, že jsme číslo jedna ještě. Jako nejhorší? Ne, to zase jako nejsme, to bych neřekl. Ale nejsme rozhodně žádný jedničky, co nám tady tvrdili na jaře, že jo, to je jako fakt ne. Nakousl jste tu třetí vlnu. Teď ve čtvrtek jsme se posunuli jako republika do hodnocení PSA 3, nebo stádia PSA 3. Mohli jsme už dneska, nebo tenhle ten víkend vidět zaplněné bary, kluby, nebo fronty před klubama a hospody. Začínají také svátky, rodiny budou cestovat po republice k sobě a scházet se. Jak si myslíte, že to ovlivní další postup covidu v České republice a dočkáme se teda třetí vlny? No, i v Jílemnici, jo, jsou ty kluby plný. No, nejsem si jistý momentálně, popravdě. Tady teda, jako jenom když se vracím domů z IKEMu, tak tady já bydlím na kampě a jako tady to teda, jako teď to jelo, ty dva dny, opravdu musím říct, že jako lidi, jak si prostě už, asi už dlouho se jim potom stýskalo, tak třeba se to, pokud by to takhle pokračovalo, to, co já vidím teď, tak jako to skutečně budeme mít třetí vlnu, bez toho, bez absence těch ostatních opatření, zejména toho bezplatného nebo nějak motivovaného testování ve firmách a trasování, který se zatím zvládá, ale vemte si, že když máte vytrasovat jeden kontakt, tak to není tak těžký, jo. Jakmile bude nakažených víc, tak se třeba zase už to testování, to trasování přestane zvládat. Tohle není dobrý. Na druhou stranu já znám ty tvůrce toho psa, kterým dost věřím těm lidem, to skutečně je promyšlený, ale já si myslím, že bohužel u toho psa oni nepočítali s tím, že ten pes každým tom ročním období může být trochu jiný. A teď je ta kritická vánoční doba, kdy jsou přesně tady kolem, vidím, jsou plný bary plus vánoční večírky, jako kdyby si Češi prostě nemohli odepřít jednou za život vánoční večírek, to prostě jako nejde. A na ty vánoční večírky, pokud ty lidi budou chodit neotestovaný, což je zase způsob, jak udělat večírek, je prostě prosít ty lidi antigenníma testama, to nevím, jestli se bude dít. Takže nemůže se to zlepšovat, že jo, ta situace, to je přece logický. Jako. Ona už se teď nezlepšuje mimochodem, ty poslední dva dny, a to vůbec nemůže odrážet to rozvolnění. Že jo. Tohle to vždycky si vemte, že v té epidemii to, co je teď, uvidíme za 10 dní. Takže já nejsem žádnej optimista a pokud jako nepřidáme v tom testování a nezačneme rychle z té populace vyhazovat a karanténizovat a izolovat ty nakažené jejich kontakty, tak se rozhodně k té třetí vlně jako dostaneme, protože
protože ta vakcína, která je jako řešením velkým, ne, to záleží, jestli kolik lidí se protestuje, ale Bertovej budou mít na konci, myslím, že o prosince a já si myslím, že my ji budeme mít v lednu, no tak do toho, na konci ledna třeba, jo, tak do toho konce ledna se může ještě rozjet třetí vlna, no, tak co na to říct, já myslím, že to každému je přece jasný, že když se rozvolní, takže se to nemůže, až se rozvolní a neuděláte k tomu jiné opatření, tak se to nemůže zlepšit, to je jasný. Tak no ale ptám se, jakou máte vy předpověď, posuneme se do čtyřky, nebo budeme zůstat? Já myslím, že se posuneme do čtyřky, bez toho, že budeme, protože bychom teďka masivně začali testovat, nebo se lidi uvědomili tu důležitost testování, tak se posuneme do čtyřky před Vánocema. A to bude vnímáno... Ještě před Vánocema. Negativně. Prosím? Ještě před Vánocema. Jo. A to bude, nebo těsně před Vánocema. A to bude bohužel vítáno, ale velmi negativně, jako jak si to bude vnímáno velmi negativně lidma, že oni se rádi posunou ze čtyřky do trojky, ale daleko hůř budou přijímat trojku na čtyřku. A už teď cítím prostě jakou tu únavu z toho všeho, která bohužel ale není jenom vinou těch lidí, ale vinou toho, že se to takhle zvládá a začnou ještě víc švejkovat, k tomu my máme jako historicky dobrý sklony a začnou to prostě všechno jaksi ohýbat a stejně si ty večírky dělat a stejně si ty a teď se ti nakažený lidé potom rozjedou do rodin a přeskočí to na ty seniory. A to je zase a v tu chvíli se zvedne jako nemocnice, že jo. Já nechci jako malovat čerty na zeď, ale i když jsem takový realista, tak prostě nemám z toho dobrý pocit. No. Jasně. Co vlastně to všechno vstupuje do rozhodnutí, aby se snížil nebo zvýšil ten stupeň toho psa? Které statistiky nebo jevy hrajou roli? To se dá, koukněte se na stránky ministerstva zdravotnictví, to je škoda, že ten pes taky teda se nekomunikuje líp, tam jsou 4 kritéria, počet nakažených seniorů na 100 000 obyvatel, to je jedno, počet nakažených na 100 000 jedno číslo, počet nakažených na starších seniorů na 100 000, druhý číslo, třetí číslo, reprodukční číslo, a čtvrtý číslo je záchyt, procentuální záchyt pozitivních ze všech testovaných. Každému tomhletomu číslu se rozmezí nějakým, přiřadí určitý počet bodů, ten se sečte a vyjde z toho od 1 do 5 nějaká prostě od číslo 1 až od 1 dostat a to se zařadí. A podle toho se, to je na ose X a na ose Y jsou ta opatření, která s tím souvisí. S tím. Jo? Já nevím, jestli to takhle stačí. Jo, určitě, je to teda, určitě. Je ten pes docela, bych řekl, přehledný, je to vždycky, jak říkám, je to legrační takhle říct, ale pes je vodítkem pouze, takže to nikdy, ta realita je vždycky jiná, ale dá se s tím takhle dobře, jako aspoň je to prostě způsob, jak lidé mohou předvídat, že jo, co se stane, když někde budou. V tom ten pes plní jako velkou úlohu, takže... Nevidíte jako menší nedostatek v tom, že je pes aplikovan plošně na celou republiku, která ovšem není rovnoměrně nakažena? No to je, myslím, že to tam, jak jsem zaznamenal, Kulvajc se k tomu jednou vyjadřoval, který vlastně, jak bych řekl, jako asi hlavním otcem toho psa, že tohleto oni jako se snažili zohlednit, nějak na to taky neměli moc názor. My jsme hrozně malá země na to, aby jsme si dovolili nějaký jako regionální velký rozdíly. Já mám třeba strach z toho, že jo, ono se může říct, tak Morava, já bych třeba řekl ještě Čechy a Morava můžou jít v jiném stupni, to jo. Ale vemte si, že třeba mezi tou čtyřkou a trojkou je docela rozdíl, že jo. To jsou opravdu jako, to, teďka jsme se posunuli do té trojky a vidíte, že to je vlastně jako docela podstatný jako rozvolnění. A vemte si, že prostě i člověk z Ostravy, že jo, který bude žít v nějakém utáhnutí, tak klidně sedne do auta a pojede se do Prahy jako opít. No. To jako nemá tak daleko. Jo. Hmm. Z Jihlavy rozhodně. A už ta Jihlava je špatná. No, tak tohle, myslím, že opravdu ta variabilita krajová by se neměla promít. Jako takhle, že se to opravdu musí do jisté míry spočítat a hold, nedá se nic dělat. Žijeme v malé zemi. Jo, i když v Praze na tom budeme skvěle, tak nemůžeme žít v úplně jiném stupni, než žijou v Českých Budějovicích. To prostě
To se okamžitě, ta vlna se okamžitě přelije. Jako spíš jsem myslel naopak, jestli to pak neznevýhodňuje nebo neohrožuje ty více hůře nakažené kraje. Protože jako celá republika jsme se teď dostali do trojky, ale třeba Vysočina asi, když to tak řeknu blbě, si to nejspíš nezaslouží, ne? No, nezaslouží, ano. No. Čímž, jako tam se to ještě zhorší. Jasně, to je... jo, takhle si to myslím, chápu už. No, ano. Co na to říct? No, jako nevím, jak by se to dalo. Já jsem byl, jako já bych byl příznivcem tohoto rozdělit na Čechy a Moravu, no. Jako, že to by se dalo, ale... vnímám to, co říkáte, to je pravda, no. Ale jak si s tím pomoct, jako... nevím. Nevíte. No, nevadí. Každopádně, chtěl bych se posunout teda na úplně nový okruh. Vysvětlete nějak, co je vlastně vůbec ten koronavirus. Protože všichni o tom mluví, všichni jsme kvůli tomu doma. Ale co to teda je? Víme, že to je virus. Jak vlastně funguje na lidský tělo a proč je tak nebezpečný? Proč jsme kvůli tomu všichni doma? Jo. Koronavirus těch je spousta druhů. Beta koronavirus je asi 5 druhů. Každou zimu jsou tady koronaviry. Každou zimu mají děti. My tomu říkáme jako takový prostě akutní respirační onemocnění. Většinou se tomu říkalo, které způsobují adenoviry, koronaviry, respirační syncytiální virus. Těch virů je víc, těch zimních, který nejsou zas tak nic vážného. Ten koronavirus taky není nic vážného, ty běžný koronaviry. Tohle je ovšem jako SARS-CoV, to je koronavirus úplně jiný, ten, který tady nikdy nebyl, na který nemáme imunitu a který je závažný v tom, že on vyvolává jako hyperimunní odpověď u některých jedinců, která toho člověka poškozuje víc než samotný virus. A to hrozně škodí, to je takzvaná ta cytokinová bouře, v literatuře zmiňovaná, kdy ta odpověď imunitní toho organismu, něco jako autoimunitní onemocnění, jo, tak tady to prostě vyvolaný virem, vlastně toho pacienta ničí víc než samotný virus, v tom je úplně zvláštní. Jakým způsobem ničí pacienta? Ničí mu plíce. Ničí mu plíce a vyvolává krevní sraženiny v těle, který ho můžou poškodit na životě a především ty plíce. Jako, ničí ho tak, že určitý interleukiny a cytokiny, což jsou, zase tomhle už úplně nerozumím, na to zase jsou dobrý virologové, prostě ten virus sám vyvolá tuhletu hyperimunní odpověď toho vlastního těla a to poškozuje ty orgány. Jo. Proto taky jenom z mála teda, jako těch terapií, které my na ten koronavirus máme, jsou kortikosteroidy, které jsou vlastně obecně protizánětlivé léky, které tuhletu hyperimunní reakci snižují. No, jinak normálně napadá, klasicky se dostává do těla přes horní dýchací cesty, jako takhle se nakazíte, krví přenosnej není a nějak jinak si do těla nezostane, protože toto ten přenos jaksi respirační je ten hlavní. Tam se chytná se na AC receptory, na receptory adenozín konvertujícího enzymu, což je prostě receptor, která má spousta buněk a bohužel po celém těle. A takhle se dostane do těch cílových buněk. Nepůsobí, není v krvi, což je dobrý, protože některé ty infekce vyrobí, ten virus koluje v krvi po nějakou dobu a takhle se vlastně může nakazit krví potom třeba zdravotník a tak dále, zase z epidemického důvodu. To tady není, ale tak. Víc o tom ani nevím, pánové, protože nejsem ten virolog, tohle už je jako mini buněčná úroveň. Jo, ale zhruba takhle, čili hlavním orgánem, který on poškodí, jsou plíce. Ale bohužel jako jsou i poškození srdce koronavirem, popsaný není jich moc, většinou záněty srdečního svalu a tak dále.
jsou i jsou ty rizikem jsou ty tromby, to znamená ty krevní sraženiny, které zabily spoustu lidí a bohužel musím říct, že spousta těch nediagnostikovaných případů úmrtí, kdy to bylo úmrtí na koronavirus, ale nakonec se ukázalo, že to kdy to bylo úmrtí na koronavirus, ale vůbec se o tom nevědělo, byli lidé, kteří prostě na pitvě zjistilo, že zemřeli na masivní plicní embolii nebo nějakou jinou embolii třeba do mozku. Ale byl to koronavirus, který zatím stál, ten způsobil tu krevní sraženinu, to se vůbec do těch tabulek kolikrát ty případy na jaře, ale i teď nedostali. Takže přesný opak toho, co tvrdí konspirace. Přesně tak, přesný opak toho, který ano, že to je, ono to je spíš jako podhodnocený. A proč je to jiný? No, protože když si spočítáte celkovou smrtnost, což je vyjádření počtu lidí, kteří zemřeli na počet těch nakažených, tak je v podstatě u nás 1%, že jo? Drží se na tom 1%. Tohle to samozřejmě záleží na tom, jak robustní máte zdravotní systém, jak kvalitní, jestli se na všechny dostane, takže proto v té Číně začátek ta smrtnost byla 8%, že jo? Celosvětově myslím, ta smrtnost je 4%. Ale to jsou strašně velký čísla. Jo? Chřipka má smrtnost 0,1%. I ty nejhorší chřipky, jako ta mexická 2009, kdy já si pamatuju lidi, kteří jeli rychle do respiračního selhání a skončili na ventilátoru. Chřipka zdaleka to takovouhle smrtnost nemělo. Uh-huh. Čili tyhle ty báchorky o tom, že to je, že smrtnost koronaviru se rovná chřipky, no tak to jako ten člověk asi má chybu prostě v desetinný čárce. Můžete vysvětlit, proč jsou tak rozdílné příznaky u různých lidí, že některého i zdravého člověka to může poslat okamžitě na ventilátor a zároveň jinýho člověka zdánlivě stejně zdravého, tak nemusí pocítit žádné příznaky? Jo, výborný dotaz. Ano, to je, jako, nad tím si škrábeme hlavy jako pořád tak trošku. Já jsem tohle viděl ve své praxi, tuhle tu strašnou variabilitu. Nicméně, zřejmě jako společným jmenovatelem toho, proč to tak je virová nálož. To znamená, pokud dostanete velkou virovou nálož, tak onemocníte těžkým onemocněním. Pokud dostanete málo toho viru... Jenom chápu správně, že virová nálož je množství... Kolik toho viru vy dostaneme. No. Jo, dobře. Proto jsou ty roušky důležitý, že jo? Protože jestli vám někdo dá hodně viru a naprosto bez příznaků a samozřejmě si nechrání každý, kdo má příznaky, tak si asi už, nebo většina si chrání prostě ústa, ale ten člověk si ústa nechrání a pokud nemá roušku, tak dostanete od něj velkou virovou nálož, která se rychle jako... A zase druhá věc je imunita toho člověka. Pokud on prostě se u něj rozjede tato ta hyperimunní reakce a to je dost variabilní jako člověk od člověka, tak ho poškodí ta hyperimunní reakce, že jo. A to třeba u některých lidí není. Proto jsou ty průběhy klinický tak různý. Nicméně, jako stále jako věk je rizikovým faktorem, diabetes, hypertenze a vlastně takový ty civilizační choroby, obezita, to jsou ty hlavní rizikový faktory. No. Variabilita je, to je pravda, ale přece jenom jako určitý rizika už jako víme. Že? Co šíření koronaviru, kdybyste to měl dát do kontextu s ostatníma nemocma a jestli a proč je to, jakoby, hádám, že to je problém. Hodně se mluvilo o tom, aby to nepřehltilo náš zdravotní systém. A taky, co je to vlastně to reprodukční číslo, kdybyste to měl vysvětlit? Jo. Tak nejdřív reprodukční číslo, jo? Reprodukční číslo v zásadě je, kolik nakazí jeden člověk. Čili když je reprodukční číslo teďka 0,9, tak jeden člověk nakazí 9 desetin druhýho, to znamená méně než jednoho člověka, takže ta epidemie je na ústupu. Pokud je reprodukční číslo 1, tak ten počet nakažených je stále stejný, protože každý člověk nakazí jenom jednoho. Pokud je reprodukční číslo 2 nebo 3, tak nakazí jeden člověk, nakazí 2 nebo 3 lidi. I u toho reprodukční číslo takzvané R0, neboli bazální reprodukční číslo, to je u každé infekce celkem se dá vystopovat, to znamená bez jakýchkoliv opatření, bez jakékoliv ochrany, jo? Kdybyste to pustil, tak u toho koronaviru je prostě 2 až 3, čili bez roušek, bez opatření vám koronavirus, vám jeden člověk koronavirem nakazí až 3 ostatní. Když si to tak vemete, tak když se podíváte jako středoškolskou matematikou, já nejsem žádný matematik, zjistíte, že tohle takhle velmi lehce dospějete k tomu exponenciálnímu růstu. Proto je dobrý to reprodukční číslo stlačovat.
jsou infekce, když to porovnám třeba spalničky, ty vzdušně přenosné, které mají reprodukční číslo až 12. To jsou infekce strašně nakažlivé. Nebo planý neštovice, nebo pravý neštovice, to jsou infekce, které jsou daleko nakažlivější než koronavirus. Ale pak jsou většina těch infekcí jako to číslo menší, i chřipka. Ale teďka důležitý je si uvědomit, že to reprodukční číslo to je fajn, to se většinou počítá z té populace, jak naroste počet nakaženej, ale ono nám zase tolik neřekne. U téhle infekce je ještě důležitý si uvědomit, že se ještě, jak se bavíme o takzvaném čísle K, což je konstanta, která vám vyjadřuje, kolik procent lidí nakazí, kolik ostatních. A tady se z těch nakažených. Tady ta konstanta K je hodně nízká, to znamená, u téhletoho koronaviru se uvádí 20% infikovaných, jo, 20% těch lidí, kteří dostanou koronavirus, je zodpovědná za 80% těch infekcí. To znamená, je tady velká variabilita v tom, že některý lidé nakazí hodně lidí a někteří skoro nikoho. Jo, to vidíte taky asi už, je to vidět. Při tom, jak se to šíří. Čili jsou mezi námi určitě takzvaní super přenašeči nebo super přenašecké momenty, to znamená, když se zpívá třeba nebo když jste v té uzavřené místnosti v baru, tak tam to reprodukční číslo je najednou strašně vysoký. Jo? Že vám ten jeden člověk nakazí prostě třeba 10 dalších. Čili ta konstanta K vyjadřuje jakousi jako velkou variabilitu v té populace toho, jaký to reprodukční číslo je. Čili vlastně nám to říká, jak se chovají lidi, ne? No hlavně nám to říká, že když, ono nám to říká spíš to, že taky samozřejmě, a taky nám to říká to, že když jdeme při kontrole infekce po těchto těch jako momentech a prostě a po těchto těch lidech, po těch sobě přenašičích a jako vyeliminujeme, jo? Znamená třeba zavřeme bary nebo nedovolíme zpívat, jo? Bylo spousta řečníků jednou, tak skutečně to reprodukční číslo srazíme jako podstatně, jo? Díky té nízké konstantě K. To znamená, nemusíme třeba plošně dělat nějaké věci, jako když už se bavíme o opatřeních, ale stačí nám prostě ty bary a to zpívání a už máme, já nevím, velký kus nebo uzavřený prostory a už nám to R klesá jako hodně. Rozumíte mi, já se občas No, ale já u chřipky to tak není, jo. U chřipky, jako jestli se zpívá nebo ne, je celkem jedno. Jo? Ta se prostě šíří celkem rovnoměrně. Když to tady máte opravdu, když jste celou tu populaci, jak někde to R prostě máte hrozně vysoký a někde to R máte hrozně nízký. A záleží to na tom, jestli tam je super přenašeč, nebo jestli to je místo vhodné k tomu, aby se to super přenášení tam jaksi dělo. Bar, techtle, mechtle. Takže to je taky důležitý si uvědomit a tak. Myslíte si, že to, vy jste to trošku načtl, ohledně toho reprodukčního čísla, že to je vlastně středoškolská matematika. Myslím si, že pro nás asi je velice jednoduché pochopit okamžitě, že exponenciální růst, exponenciální grafy rovná se problém. No. Ale myslíte si, že běžná populace, která prostě tímhle si nezabývá běžně, třeba už středoškolskou matiku neměli 20 let, no. Tak jsou vůbec nějakým způsobem schopni intuitivně vidět to nebezpečí toho reprodukčního čísla? No zase je dobrý jim to vysvětlovat, že jo? Dobrý je, já byl hezký, vždycky já si ještě pamatuju ten příklad z toho, že se dá, že ten nějaký rozhovor toho rádce s tím šáhem a říká, já když dám na jedno políčko šachovnice jedno zrnko rýže a na to druhý dva a na další čtyři, na další osm, tak on se optá, kolik bude na tom posledním a on se nějak zasměje, on říká, tam bude tolik zrnek rýže, že celý ten stát tolik zrnek nevyprodukuje. To znamená, dávat jim nějaký příklady, jako co to vlastně je exponenciální růst. Ano, to máte úplně pravdu, lidé to jako nechápou. Další důvod na to, aby byla jako maturita z matematiky, že jo? Já jsem vždycky říkal, prostě jako je docela dobrý vědět, co je exponenciální růst a jaký je rozdíl exponenciálního od lineárního růstu. No. To je problém, no. Co s tím? A ještě se chci zeptat, co se týče té podstaty koronaviru, tak teď v médiích se docela šíří, že nacházíme nové mutace koronaviru. Jak teda virus mutuje a co to pro nás může teoreticky znamenat?
Hele, tohle je trošku taky hoax. Oni zrovna koronaviry moc nemutujou, jo? To je právě na nich docela jako zajímavý. Koronaviry, a zase nejsem virolog, tohle je spíš třeba otázka pro Grubhoffera nebo Konvalinku, to jsou asi jiní experti, aby jsme vždycky respektovali tu specializaci toho druhého. Ale mě to vysvětloval Konvalinka, takže tomu docela věřím, že ten virus nemá ten jeho schopnost reparace těch... Jo, každý virus se mění a prodělává určitý mutace v té genetické struktuře a okamžitě si je napravuje. Jo. To je jako každá lidská buňka taky. Vlastně každou chvíli nám v lidském těle vznikne potenciálně několik tisíc nebo desítek tisíc jako možností rakovin, protože prostě praskne ta genetická informace, ale okamžitě ty enzymy to jako spravějí. A viry to mají stejný, jo? Prostě když se množejí, tak tam prostě dochází jako k mutacím, ale tenhle koronavirus má enzym, který ty mutace napravuje velmi rychle, takže vlastností koronaviru, což mi říkali virologové, kterým věřím, je, že opravdu oni za stolik nemutují, jo? A to je možná jako vlastně dobře, protože tím, že bude vakcína, tak to nebude jako třeba chřipka se mění, že jo, jo? Chřipka skutečně jako každý rok takzvaně jako driftuje, to znamená trošku se mění antigenní struktura, proto máme každý rok jinou vakcínu na chřipku. A každých 20 let máme shift velký, který způsobí pandemickou chřipku, protože ten virus se úplně změnil. To se u těch koronavirů neděje, no, říkali virologové. Tohle jako nejsem virolog, ale snad se to nestane. Takže těch mutací je opravdu málo a je to pořád v podstatě stále ten týž a ten týž virus. Mm-hmm. A je tady případně to nebezpečí nebo spíš ne? Spíš ne, protože jakmile budeme mít vakcínu, tak se velmi dobře dá udělat vakcína, která vlastně, že budete mít vakcínu, která díky níž si vytvoříte protilátky, které budou prostě vám opravdu jako vás ochrání proti tomu koronaviru, který teďka běží světem a nebude muset vyrábět pro každou mutaci zvláštní vakcínu. Když už jsme u těch vakcín, tak vnímáme teď trend nejen v naší republice, ale obecně ve světě, že lidé jsou více a více skeptičtí vůči vakcínám. Čím to podle vás je? No, to je... Víte co, ten koronavirus... V čem vlastně... Já vždycky se snažím hledat nějaký pozitiva. V čem je docela pozitivní, že přišel do doby, který my říkáme doba postfaktická, že jo, kdy jakoby lidé, a ono se to v historii opakovalo, a neustále se to opakuje zřejmě, kdy jakoby přestávali věřit rozumu, přestávali věřit vědě, přestávali věřit jako ráciu nějakýmu danému tím, že proto jsme se posunuli v historii tam, protože prostě věříme nějakým vědeckým závěrům a věříme tomu, že hypotézu je třeba ověřit a tak dále. A tomu nějak jako tím vlastně bych řekl asi díky médiím, že jo, a Facebooku, a který jako posunuli věci zase, ale zase se ty hoaxy a tyhle ty dezinformace šíří strašně rychle. A lidé začali strašně víc vlastně věřit těm dezinformacím, protože já jsem to někde, se mi povedl hezký moment, kdy jako reprodukční číslo těch dezinformací je daleko větší než reprodukční číslo nějakých koronavirů nebo planejch neštovic. To se šíří strašně rychle, takže a ten dopad je velký a je celosvětový, stejně jako u infekcí se vám rozšíří v 21. století virus Číny za 2 dny je po celém světě, že jo, když to přeženu. To nikdy nebylo, proto se lidé diví, proč tady máme najednou koronavirus, proč máme Ziku. No oni tady vždycky byli, tyhle viry akorát zůstaly na tom kontinentě, kde vznikly, že jo. Teď se to šíří, takže šířejí se bohužel stejně tak nebo rychleji ty dezinformace a my jsme v té době byli. Já jsem asi jako za posledních 5 let opravdu ten počet odmítačů očkování zrůstal. A počet lidí, kteří jsou schopní věřit jako naprosto neuvěřitelným blbostem, jakože vám... Ale vždyť ty vakcíny jsou plné toxinů a nebezpečných látek, proč bychom to měli do sebe píchat? Jo, ty jste jako advokát diabolí, jo, teďka jako, jasně. Proč bychom je, no protože asi, víte co, asi jeden z důvodů je, že my už nevidíme ty infekce, proti kterých se očkujeme, že jo. Lidi se ptají, jako proč se mám nechat očkovat na tetanus, když jsem nikdy neviděla tetanus, a proč se mám nechat očkovat
na pravý Neštovice, když žádný takový pravý Neštovice nejsou, když jsme, nebo malý Neštovice, když nejsou. A když já jsem neviděl spalničky, že jo, spousta lidí řekne, proč na spalničky, nejsou. No oni ale nejsou kvůli tomu, že jsme dosáhli stádní imunity nebo proočkovanosti v té populaci takový, že ty spalničky opravdu nejsou. Ale ve chvíli, kdy polevíme z toho očkování, tak oni zase budou. Takže to je možná důvodem, že lidé to prostě neviděli. Ale lidská zkušenost je nepřenositelná, to znamená, pokud někdo něco neviděl, to jste viděli i na jaře, že jo, já v té Itálii, nebo lidi říkali, oni si ty, nebo Ledecký to někdy říkal, oni ty rakve, ty obrázky těch rakví, oni se snad ta televize jako vyrobila, to jako, viděli jste to snad někdo kolem sebe, že jo, viděli jste někdy tady někdy nějaký rakve nebo umíral, tak přece to musí být jako celý to prostě někdo jako za nějakým účelem jako to snad vymyslel, jo. No takovýhle hlouposti prostě bohužel, nebo s tím čipem, že jo, že mám dají do nosu čip a že nás Soros chce očipovat a to je prostě, proč máme do té, no my mimochodem teda na vaší jako otázku, snad teda míněnou ironicky, jako vám odpovím, že jako my do toho těla každý den my chodíme v prostředí, který je plný antigenů a to nám jako nevadí, jo, my žijeme v prostředí plný mikroorganismů antigenů a jestli do sebe dáme nějaký miniskulní množství jako antigenů, který nám vůbec neuškodí a vyvolá nám imunitní reakci proti něčemu, co nám může zabít, tak to přece má cenu. Mám tady dotaz, jestli je bezpečné si vzít očkování hned, jak bude dostupné, nebo bychom měli chvíli počkat, než uvidí, zda má vedlejší účinky. Čím vlastně si vakcína musí projít, než se k nám dostane? Každá vakcína prochází v podstatě 4 fázema. Nejdřív je preklinická fáze, kdy se to testuje na zvířatech. To, když to projde, tak má 3 fáze. Fáze 1, 2, 3 klinický, kdy se to zkouší na dobrovolnících. Nejdřív fáze 1 a 2 jsou vlastně podobný. Ty zkoušejí takzvanou safety, neboli bezpečnostní vakcíny. Nejdřív na malé množství lidí, kdyby náhodou, pak na větší množství lidí, aby se potvrdila bezpečnost. A ta bezpečnost je naprosto esenciální. Žádná velká firma nepustí, žádný stát nemusí do oběhu vakcínu, která není bezpečná, snad vyjma teda jako ruská, kde ta bezpečnost byla testována pod kritickým množstvím lidí, pokud já vím. A pak následuje ta poslední fáze a tam se zkouší ta účinnost. Jo? To znamená, bezpečná látka vpravená do těla, dá se dobrovolníkům, ty se vystaví tomu koronaviru a ty s tou vakcínou, pokud to nedostanou, tak se to považuje za účinnou. Čili účinnost a bezpečnost jsou dva základní parametry jakýkoliv funkční vakcíny západní zkoušený. A nebojte se, že ani Pfizer, ani Moderna, ani AstraZeneca nepustí vakcínu, která není bezpečná a účinná. To, čeho se možná lidi bojí, že ta nová vakcína, kterou dělá Pfizer Moderna, je založená na messenger RNA, to znamená na vlastně genetické informaci toho viru, který se ale jako nezabuduje do naší genetické informace, to ne. Podle toho ty naše buňky, podle téhle genetické informace vyrobí protein, ten spike protein toho viru, a vyrobí ho jako hodně, proto to je dobrá ta vakcína účinnost, protože vyrobí hodně a proti tomu velkým množství potom to tělo vytvoří hodně protilátek, který doufejme vydrží, protože problém těch vakcín i těch, který, jestli víte, jak si ten koronavirus prodělali, tak ta úroveň protilátkový odpovědi je značně variabilní, asi záleží taky na tom, kolik toho viru jste dostali, jaký máte imunitní, jaká je vaše imunita, že jo, to, co jsme říkali, a když ji máte, tak ona vám klesne za určitou dobu, jo, asi 6 měsíců se říká, že jako ta vysoká hladina rozhodně vydrží, u některých lidí rok, no tak se budeme si muset převočkovat každý rok. Ale tato naděje té messenger RNA vakcíny, že ta protilátková odpověď mám vydrží déle než ty běžné vakcíny. AstraZeneca dělá vakcínu na bázi jiného viru, ona to spojí s adenovirem, ten vpraví do těla a ty staré vakcíny, to se třeba tady snažili ten tým český na bázi vlastně inaktivovaného viru, ty už nemají moc jako potenciál ve světě. Čili teď jsem trošku asi zaběh. V případě očkování, jak dlouho potrvá imunita proti covidu? No budou to 2 dávky, nechte si teda opravdu dát 2 dávky, protože ta druhá dávka, ten takzvaný booster, to se dělá i u jiných chorob, vám opravdu razantně zvýší tu hladinu protilátek, proto vám prodlouží tu dobu, do které budete imunní, takže 2 dávky a myslím, že to jako, to já nevím, jo, to taky uvidíme, ono, tohle to se třeba myslím jako přesně neví, jak dlouho to vydrží, ale jako nejméně půl roku budete chráněni. To znamená, já si myslím, že to asi a pravděpodobně déle. To znamená,
možná, že se každý rok budeme přeočkovávat jako u chřipky a možná, že právě tím, že ten virus nezmutuje, tak vytvořením té stádné imunity vlastně eradikujeme úplně, takže pak těch protilátek bude mít lidí tolik, že to přeočkování jako nebude úplně nutné a naopak, a asi bude, a naopak bude chránit ty, kteří se očkovat nemohou, to znamená, ty, kteří mají problémy s alergickou reakcí a tak dále. Vy jste zmiňovali tu třetí úroveň nebo ten třetí fázi toho testování, kdy se testuje účinnost koronaviru. Používá účinnost se... vakcíny. Pardon, účinnost vakcíny. Účinnost koronaviru známe. Používá se při téhle fázi placebo? Nebo při očkování jo, se to nic nedělá? Jo, půlka má placebo a půlka má tu vakcínu, přesně tak. To se chci zeptat. Někteří lidé tvrdí, že to je... že to není moc morální používat placebo při tom testování. Ježišmarja. Velká věda. No ne, oni to podepíšou, to jsou vybraní dobrovolníci, kteří za to jsou zaplacení samozřejmě, on to asi nikdo nedělá zadarmo. A oni nevědějí, co dostávají za prvý, jo. To by pak jako to jsou slepí, to je vojitě slepá studie, oni nevědějí. Uh-huh. A za druhý, oni podepíšou to, že jako jsou si vědomi toho, že buď dostanou placebo nebo tu vakcínu. Takže je to všechno všechno je to s informovaným souhlasem. To se nikdo nemusí bát, že někdo bude očkován, aniž to neví. To jsou dobrovolníci. No spíš naopak, že dostane placebo a přitom by chtěl očkování, že jo? To jsem spíš myslel. Tak to ale nejde. No, to nejde. To nejde, jo. Ne. No, protože to by věděl, co dostal, a pak by se to zase blbě hodnotilo. Jo? On musí ty udávat nějaký, prostě, jako to nejde. No? To jako, jakmile je zařazený do toho dvojitě slepýho pokusu, tak on to neví. Jak hodnotíte komunikaci vlády s publikem? S občanama? S publikem. No, no myslím, že se zlepšuje, ale... Zase tolik se nezlepšila, že jo, no. Ale zlepšila se. Helejte, když si, jako jestli si pamatujete, ještě ona lidská paměť je bohužel krátká, ale všichni si asi pamatujeme ty tiskovky jako v březnu a v dubnu, že jo, to byla šaráda, no. To bylo jako, já jsem sám nikdy nevěděl, když vyhlásili ty opatření, já si pamatuju, jestli vyhlásili nějaký opatření, které pak zase se změnili, že jo, za 14 dní a mě volali kamarádi a jeden kamarád říká, prosím tě, já jsem to poslouchala. A řekni mi jednu věc, mám nosit roušku nebo ne. To bylo prostě jako snažili jsme se to všichni nějak zjednodušit a prostě oni to spíš komplikovali. Já jsem tam vnímal jako snahu, což byla strašně kontraproduktivní snaha, jak si uspokojit všechny, jo. Prostě vám to necháme nějak, abyste mohli, jako aby ten provoz mohl jet dál. A vám to taky a uděláme vám výjimku a vám uděláme další. A v těch výjimkách se bohužel člověk ztratil. Ono to bylo určitě dobře míněný, aby se snad jako nikdo nenaštval, nebo aby se jako tomu publiku, jak jste řekl, dobře jako vyšlo vstříc, ale nakonec to skončilo špatně. Jo. Nakonec je lepší dát několik málo jednoduchých věcí a ty držet delší dobu, než prostě zahltit někoho spoustou výjimek a opatření a myslet si, že mu vyjdu vstříc a pak to za 14 dní změnit. Jo, ještě ale se já to vnímám, takže se to teda jako velmi zlepšilo. Ještě se vrátím ministerství. K těm vakcínám. Tady přišel dotaz, jestli by měly být povinné, nebo stačí, když budou dobrovolné, podle vás? Hele, já myslím, že dobrý nápad vyšel z ministerstva teďka. Opravdu mě se to líbí, že ti lidé, co se nechají očkovat, budou zvýhodněni. To znamená, budou moci jít do letadla, budou moci jít na koncert, budou moci dělat skoro všechno mimo roušky, kterou se asi vemou. Ti, co nebudou očkováni, a tam je důležitý ještě, prosím vás, jedna věc. Jo. Spousta z nás samozřejmě koronavirus prodělala a to je taky běžná věc, to se určitě zohlední. Ti, kteří mají vysokou hladinu protilátek, prostě by k tomu očkování nemusí, protože prostě mají ochranou hladinu protilátek. Jo. Mm-hmm. Takže skrz pozitivní diskriminaci. Prosím? Takže skrz pozitivní diskriminaci. No, určitě. No tak jako, ježišmarja, jestli se někdo nechá očkovat, tak a pak se mu nemusí opravdu nic zakazovat. Ale někdo přece, kdo je potenciálním šiřitelem, pokud nedosáhneme stádní imunity, kdy ty neočkovaní jsou vlastně jako chráněni tou hradbou těch očkovaných, tak si nedovedu představit, že by jako do divadla měli stejný přístup lidi, kteří se nechají očkovat a ne. To přece
musíme zvýhodnit ty, kteří jsou nechají očkovaný, že ty jako jo, nebo i cestování, že jo, ty pasy, to bylo dobrá věc, jako prostě můžete jet do zahraničí, jako pokud se prokážete očkováním, jako to, ale to je už teď, jako jsou země na světě, který vám nepustí, do Peru nemůžete vjet, když nemáte očkování proti žlutý zemnici nebo různých států. To je taky normální. Mm-hmm. Čili tahle pozitivní diskriminace jako funguje už, tak bude fungovat i koronaviru. Já jsem rozhodně za. A rozhodně to zvýší motivaci se lidí se nechat očkovat. Když se vrátím k té komunikaci. Myslíte, že média komunikovala koronavirus dobře? No, bohužel, jak která. Že už jsme se toho dotkli, šíří se spoustu dezinformačních zpráv a jestli vůbec můžou v dnešní době média komunikovat takhle s epidemií nějakým efektivním způsobem v době, kdy jejich příjmy jsou čistě korelují s tím, jak víc senzační zprávu vypustí. No jo, no tak to se dostáváme jako k velký otázce, jak si kontroly médií, že jo, to oni jako kontrolovat média nemůžete, jako. Takhle, pokud samozřejmě asi, víte co, no nevím, jak na to odpovědět, já bych se spíš opřel do jako edukace a vzdělávání, jako média, médiím říct, nemůžete publikovat hoaxy, jakým to chcete, jako to byste musel cenzurovat, že jo, nějak jako asi. Ano, tady se dostáváme právě na to pomezí, jestli si vybírat mezi nějakým opatřením, který můžou zachránit životy, a nějakým utlačováním některých svobod. No, to je dobrý problém. Tak tady můžeme asi diskutovat akademicky hodinu, já nevím. Já si myslím, že jako říkat mé, co nejpsát, by bylo vnímáno rozhodně hrozně jako negativně tou populací a oni by to zase určitě i ty blbý média vysvětlili tím, podívejte se, vidíte, tak oni po nás jdou a my říkáme tu pravdu, která víme, že třeba pravda není. To má podle vás smysl třeba fact-checking? Má. To rozhodně ano. A měl by stát nějak jakoby poskytovat tuhle tu službu víc? Protože zatím vidím hlavně nezávislé fact-checkery, ale od státu nic moc takovýho přímo velkou aktivitu nevidím. No, taky nevidím. Asi zase vždycky, jak se koukněte, jak to koukněme se do Německa, do Holandska, že jo, do zemí, ve který bychom se mnoha ohledech měli brát příklad, do Švédska, jak se to dělá tam. Já vím, že německá vláda třeba v jednu chvíli čekovala ty, nebo pořád má ústav, který čekuje ty hoaxy o migraci a o prostě evropských, o dezinformacích, které přicházejí z Ruska ohledně Evropské unie a tak dále. To asi ten stát by tohle by mohl, jako. Ale no nevím, to na to nejsem odborník. Já to vnímám jako hrozně, že já vnímám to, že těch dezinformací jako je čím dál tím víc, no. A mám pocit, že dost jich opravdu je z Ruska. Jako opravdu, že prostě to je státní zájem Ruské federace podkopávat Evropskou unii a západní svět dezinformacemi. A čím více jako odhalí, odkud ty dezinformace procházejí, tím se obnaží to, že prostě to jsou samozřejmě zatím je něčí záměr, protože obecně lidi, kteří chytnete prostě dezinformací, strašně dobře můžete manipulovat, že jo, to víme dobře. Mm-hmm. To je celý cíl dezinformací, je manipulace těma lidma. To se dělo ve Spojených státech před jako s Trumpem a bude se to dít dál. A jak tomu bránit je asi téma spíš na nějakého jiného odborníka, ale určitě by se na tom ten stát měl podílet. Mm-hmm. A jak hodnotíte vaši komunikaci, co se týče téhle pandemie, myslím vaší obecně vědecké obce? No, bohužel, víte co, tohleto, ten covid jako odhalil tolik věcí, které tady latentně prohnívaly strašně dlouhou dobu. Jako z mýho pohledu vlastně odhalil to, že my pořád tady žijeme v takovém postkomunismu, jaksi v mnoha ohledech, a nejenom jako co se týče politického života, ale i třeba ve vědě. To, že tady prostě
dlouhou dobu vlastně vždycky spousta lékařských autorit jednoho úzce, nebo úzce specializovaných oborů mluvila o věcech, které jsou z jiných oborů. Bylo vlastně normální dřív, jo? To nebylo covid. Tady nejmenovaní profesoři prostě měli prostě status polobohů a vyjadřovali se, profesoři neurochirurgie se vyjadřovali k srdci, problému srdce nebo k tomu, kolik skleniček vína můžete vypít, jo? Přičemž alkoholu nerozuměli jako z pohledu prostě vědeckýho, vyjadřovali se pomalu k tomu, jako jak si máte vybírat vaši životní partnerku nebo partnera, jo, prostě nejmenovaní, pobalzámovaní profesoři chirurgie, to nikdy nemůžu zapamatovat, se vyjadřovali do médií k tomu, že žena přece se nemůže stát dobrým chirurgem, jo, tohle, no ne, fakt, jako, a všichni víme, že jo, jako jejich jména a jejich tituly, není třeba to tady jako zmiňovat. Profesoři chirurgie, neurochirurgie, kardiochirurgie, onkologie, který naprosto přesahovali jako svoje obory a byli úplně nekritický. Mě úplně zvedlo před týdnem, vlastně tenhle týden, ještě ve čtvrtek, opět Radiožurnál, hlavní zpravodajský pořad, rozhovor s panem profesorem Paedr Kolářem, jako výborným fyzioterapeutem, který skutečně napravil záda a zlepšil život spoustě lidem, naprosto bezesporu uznávaná kapacita, a on tam srovnává koronavirus s herpesem. Jo? Čili jako, to je jako kdybych já mluvil toho, jak si má někdo spravit záda. Jako to bych si v životě nedovolil. Ale tohle to je prosáklý českou společností. Ale vidíte to jako tohle problém spíš médií, který dávají těmhle s těm expertům, a může to teda jakoby ta vědecká obec nějak regulovat? Můžete jakoby, vedete ano, mezi může, sebou může, debatu? Může se, samozřejmě, může se, už se to stalo, třeba ta výzva 11 byla dobře, nebo ta výzva, nějaká jedna z těch jarních výzev, byla dobře korigovaná výzvou jako těch lidí, kteří aspoň něco s infekcí měli dělat, tak jim řekla jako nevyjadřujte se k něčemu, o čem nemáte ani páru. A může to samozřejmě, ta komunita, ta vědecká komunita toho oboru může říct, podívejte se, o tomhle nerozumíte, my vám to tady vysvětlíme veřejně, do novin to taky dá, jak to je, že jo. No. A děje se to? Já myslím, že obecně, já jsem dost kritik v tomhle, já jsem teda jako trávil 15 let života ve Spojených státech, kde si tohle nikdo nikdy nedovolí. Tohle dělat, kde skutečně medicína založená na důkazech je prostě jediná medicína, která se dá praktikovat, a ne medicína založená na dojmech a na tom, co si pan profesor myslí. Jo, my tady s kamarádami tomu říkáme tady, že tady se praktikuje takzvaná evidence-based medicine, to znamená, když slovotná eminence, profesor si něco myslí, tak je to jako pravda, což většinou není, jo. Takže jako my těch studií už na světě máme tolik, že opravdu jako musíme věřit faktům a nějakým prostě lidem, kteří ještě navíc překračují svůj vlastní obor. Ale ono, myslím, že i z toho našeho vlastního oboru občas zazněli. Jeden náš profesor infektologie, se kterým já každý den ráno, prostě každý týden sedím na hláčení na Bulovce, řekl, že si nemyslí, že virus se přenáší nepříznakově, že pouze ho přenášejí ty příznakoví. No to je prostě věc, kterou nemůže jako profesor z infektologie říct, protože to není pravda už dokázaná. Takže ono to jako zasahuje. Tohle je taková česká nemoc. My tady žijeme hrozně malým jako dvorečku a tady se hrozně rychle stanete nějakou autoritou, jo, která k něčemu se má vyjadřovat, a vždycky by to mělo jako to kritické myšlení nastoupit a říct jako z čeho vycházíte a podávejte to. Reguluje to teda nějak ta vědecká obec, nebo spíš? No, jak vidíte, nereguluje. Když je možný, že doktor Schmutzler prej nedávno stále obhájil místo ve vědecké radě ministerstva zdravotnictví. Člověk, který prostě jako se neskutečným strašným způsobem podepsal na té pandemii tím, že jako vykřikuje úplný hlouposti, který pak mají za následek opravdu životy lidí, tak přece nemůže být ve vědecké radě jako ministerstva. Je tam, byl tam opět potvrzen. Takže, a proč si myslíte, že se to děje? Protože tenhle stát prostě má dlouhou cestu, protože my ho všichni musíme kultivovat, a zejména vy, mladí lidi. Vy prostě už budete, my se musíme z toho postkomunismu dostat. Tohle je nás všech jako úkol. Médií, aby tyhle lidi nepouštili do médií, odborníků, aby je okamžitě fact-checkovali ty jiný odborníky, který plácejí oblasti, aby jsme prostě jeden druhému neustále si tu pravdu a tohle to všechno hlídali, protože je to náš obecný problém, protože se to tady děje ve společnosti. Jo? Tady teď mluvíme o lékařské komunitě, ale se podívejte na ty novináře, že jo? To opravdu jako jsou někdy jako
ty jdou tak po povrchu, že přece i ta novinářská obec může říct jako tohle opravdu jako tohle je za hranou jako dobrý žurnalistiky, že jo. A to souvisí, nebo i u politiků ty konflikty zájmů, že jo. Tohle si normální demokratická společnost musí ohlídat, pokud chce být zdravá. A pokud chceme být jako zdravou společností 21. století a státem jako typu Norska, Finska, Švédska, Německa, Holandska, zemí, ve kterých na co máme, protože my máme obrovský jako potenciál v tomhle národě, tak si to nemůžeme kazit tím, že dovolíme tyhle ty věci, aby tady stále byly. To je ale, to jako mně připadá, že fakt už spíš skoro na generace, protože ta naše historie prostě nás vždycky jako vrhla o 50 let zpátky, tak si to třeba teďka podaří, jo, ale bude to ještě trvat nejméně, pánové a dámy, dámy a pánové. To je prostě na nás všech, tohle jako tady nemůžeme říct, že by to někdo měl, nebo stát by to měl hlídat, jo. Ten stát je taky bohužel jenom nějaký, že jo. Já myslím, že tady musí vyrůst nová prostě generace lidí, která někde byla, která ví, co to je, jako co jsou fakta a skutečnosti, která jako má úctu k pravdě, která se chová nějakým způsobem, jo, tohle není jako na dva roky. Dobře, chtěl bych ještě se vás zeptat na vyjádření předsedy Ústavního soudu teď 30. listopadu, cituju. V jednom okamžiku vláda zavřela hranice a nikdo nesměl vycestovat z České republiky. Tak to je absolutně protiústavní. Vláda může v té krizové situaci uzavřít hranice, ale pro návrat nebo pro příjezd do země. Ale my máme v ústavě z důvodu, které si jenom starší lidé pamatují, na ten totalitní režim, výslovně ustanovení, že nikomu nelze bránit v tom, aby tuto zemi opustil. Myslíte si, že vláda má nebo může v takovéto významné situaci porušit ústavu? Případně jak poupravit ty nařízení tak, aby byly v souladu s ústavou, ale zároveň byly efektivní? No, to je dobrý dotaz. Já teda nevím, já jsem to taky sledoval, ten rozhovor byl moc hezký rozhovor s Pavlem Rychetským. Já jsem teda nezaznamenal, že on tohle řekl v tu dobu, jo, to by taky bylo dobrý teda říct ve chvíli, kdy se ty hranice zavřely, že to je teda výrazně protiústavní. Řekl to až teď 30. listopadu. Co? Řekl to až teď 30. listopadu. No právě, no. Právě, jo. Proto říkám to jako trochu ztrácí na hodnotě, když to řekne 30. listopadu a ne ve chvíli, kdy se ty hranice zavřely. Já jsem tenkrát hodně kritizoval do médií to Primulovo, že tady budou hranice zavřeny na dva roky, že jo. To opravdu si jako, to jsou hrozný signály, ale to, že se zavřely hranice, no já s tím asi musím souhlasit, protože z epidemiologického hlediska skutečně jako nemůžete zavřít hranice pro opuštění republiky. To jako, to ne, to vám epidemickou situaci nezhoršuje. ale můžete rozhodně ty hranice zavřít. Samozřejmě jako legislativně to musí být, protože tu demokracii musíme opatrovat, tak to musí být dobře jako ošetřený, jo, ať už třeba nouzovým stavem, nebo prostě tohle, co jsme měli parlamentem schváleným, že ty hranice můžete uzavřít pro vstup. No, to jo, z epidemiologického důvodu ano, nechcete, aby se vám sem dostal nakažený člověk, ale pro odjezd asi souhlasím, že to opravdu epidemiologický hledisko jako epidemiologicky to smysl nemá. Další věc, ale co bych tomu chtěl říct, je v době testování, my už jsme to v té době taky napadali, jako v době, kdy máte testy, jo, tohle to je středověk, prostě jako hranice by se opravdu skoro vůbec neměly zabírat, protože vy toho člověka můžete dát do karantény, jo. I když jedete na Nový Zéland teďka nebo na Tajvan, tak tam můžete, ale strávíte 14 dní v karanténě. No, přísný, jo, vymahatelný, jako kontrolovaný, jo, test a tak dále. Čili ty hranice by se opravdu jako obecně neměly zavírat. To není nutný. Jsme jako v 21. století. Tohle to zároveň mě napadlo. Byl ze začátku kolem koronaviru velký mediální humbuk, když to já řeknu, nakonec se ukázal jako opodstatněnej, pravdivej. A vládě to dalo určitý pravomoce, která by normálně v demokratické zemi neměla asi mít, protože je nějaká krizová situace. Ale zároveň si pamatuju, když hrozila ebola, nebo byla někde ebola, tak kolem toho byl velice podobný mediální humbuk a nakonec se ukázalo, že pro naší republiku neopodstatněný.
Tudíž, jestli si nemyslíte, že v případě nějaké budoucí eboli, která prostě Česko nezasáhne, tak jestli by vláda toho teoreticky nemohla zneužít k uchopení se nebo k získání větších pravomocí, na které nemá právo. Případně, jak by se tomu dalo zamezit? No určitě se to dá, všechno se dá zneužít, samozřejmě. Ale od toho musíte mít ty tři, jo, v rovnováze tu exekutivní to znamená výkonnou, zákonodárnou moc a justici, tyhle ty tři pilíře demokracie. To se dá, jako všechno, boj s epidemií se dá provádět naprosto ústavně a v rámci demokratických principů. Jako nikdo nemůže ochranu zdraví zneužít k rozbití demokracie. Jakože se o to i některé vlády samozřejmě historicky pokoušely. A i v tuhle pandemii. Jo. Já jsem to třeba nevnímal teda ze strany naší vlády, to musím říct, že jako to ne. Jenom ty vyhlášení, že budeme tady dva roky zavřený hranice, to jsem si říkal, to je nějaký teda jako přes no, čáru. Nikdo nepochybuje, že ty rozhodnutí byly myšleny dobře, které byly, ale ptám se, jestli to nemůže nastat případně. No jasně, tak to se všechno může nastat, lidi. To je to hrozný, že když jako čtete, co se stalo v historii, tak to všechno může zase nastat. Určitě jako ve středověku někdo může využít epidemii k tomu, že zavře hranice. Já jsem třeba vnímal jako v Maďarsku, že to tam ten Orbán, jako to už bylo vidět, že jo, že to zavírání hranice tam jako bylo trošku za čáru. Stejně tomu neunikli, stejně mají docela druhou vlnu taky. Jo. Čili všechno se může zneužít, ale od toho musíme jako to hlídat, no. Dotaz publika, jaká ponaučení se berete vy z této pandemie? Tak osobní, že vám ty pandemie opravdu prověřej, kdo je dobrý kamarád a kdo není, a kdo je slušný člověk a kdo není. Bohužel moje osobní ponaučení je, že skutečně je hodně lidí, kteří budou věřit úplným hloupostem a že s tím člověk musí smířit. A neznám, nevím cestu, jak s tím bojovat, jestli větším vzděláním nebo prostě, nebo důrazem na vzdělání nebo vysvětlováním. Tím, ale to musíme, protože tím tu šedou zónu těch lidí, který pochopí nakonec, když si dáte hodně času s tím vysvětlováním, tak to nakonec pochopí. Ale dost lidí to nepochopí a že jako obecně bych řekl, že jako není to všechno ztracený, že jako v lidech je spousta, zejména jako v Češích je vidět, že jsou jako v kritické situaci, tak si navzdory tomu, co dělá vláda nebo ne, si sami pomůžou. Jako to tady fungovalo, já už jsem dost starý na to, abych si pamatoval sametovou revoluci a tohle tento vzedmutí nebo povodně, takže jako to, že když nám teče do bod, najednou probudíme v sobě ohromný potenciál, to prostě takhle je, neudržíme, to je náš problém. My prostě já se bojím, že za rok už jako bychom na tohleto zapomněli, na to dobrý, co vyšlo, na kolik věcí ta pandemie špatných ukázala, co musíme změnit, to musíme teďka udělat rychle, než se na to zapomene. Takže to jsem se z toho ponaučil, no. Dobře, já si myslím, že já už jsem došel ke konci mých okruhů a otázek a nevidím ani z publika žádné nové. Tím pádem děkuju dnešnímu hostu doktorovi Petrovi Smejkalovi, hlavním epidemiologem Institutu klinické experimentální medicíny. A tak já vám strašně děkuju za rozhovor a mějte se, nashledanou. Já ještě můžu nebo, něco dodat. Jo? Dobře, tak ještě dodejte, se omlouvám, že jsem to předčasně já ukončil. Já jako vnímám teda váš vlastně mladý, ale vnímám, že jste asi všichni prostě mladý. Já jsem to jako opravdu nemůžu to nezdůraznit jako xkrát, že mě jako připadá ta generace nastupující jako lepší, než jsme my, jo. My jsme prostě, co jsme zasažení komunismem, tak jsme občas ty věci jako měli tendenci uhýbat a prostě tak jako, ale jako vy jste, mně připadá, že se chováte líp, než jsme se chovali my, ale to může být subjektivní dojem. A že to je prostě jako na vás, co se tady bude dít, jo. Takže jako, když vy jako prostě to necháte bejt a budete jako třeba politiku nebo budete žít tím, že samozřejmě budete jako cestovat po celém světě, což už můžete, nebo po covidu zase budete moc nějakým pasem a nebude vás jako zajímat to, co je v tom vašem místě a mně se líbí, že jako Jelebnice má teda takovouhle jako tyhle skupinu, to je fakt dobrý. Takže to zase jako špatně dopadne, jo. Takže jako musíte to, jako je to fakt na vás prostě. Když vidíte ty boje i s těma
jako profesorama, s těmhle těma jako pseudo prostě pseudo jako kapacitama, který tady jsou, tak to jsou lidi, kteří prostě opravdu vyrostli většinu života za režimu, který jako podporoval jenom průměr a lhaní a prostě vymýšlení si. Takže vy už takový jako bejt nesmíte, to jsem chtěl říct. Budeme se snažit, no. Názory, názory na naší generaci jsou rozpůlplné, co jsem zatím slyšel. No, já říkám svůj názor, jo. Já nějak jako podbízet se, ale to je můj názor, protože já bych se sem jinak nevracel. Já už jsem chtěl zůstat v Americe, ale mám pocit, že to tady ještě pořád jako jde. Ale je to vlastně díky jenom těm mladým, no. Tak. Tak děkuju moc. Ještě jednou děkuju za tenhle ten rozhovor a mějte se, na shledanou. Taky, na shledanou.